JDM je něco, co vzniklo, protože Japonci byli nasiraný na Američany. Možná to má co dočinit s tím, jak dopadla druhá světová válka, anebo je k tomu úplně jiný důvod. Každopádně Japonci neradi vozí auta mimo Japonsko. Neradi vozí svoje auta a zvláště pak ty zajímavý do Evropy. Ale Ameriku v tomhle snad i šikanujou. JDM je něco, co vzniklo právě v Americe. Znamená to Japan Domestic Market. A to znamená, že se bavíme o autech, které jsou vyráběny pro japonský trh. A Japonci v minulém tisíciletí dělali sakra zajímavé auta. Oni v tom vlastně pokračují do dnes, protože nejzajímavější auta, který si dneska můžete jako řidič koupit, pravděpodobně budou z Japonska i když Supra je vlastně BMW, ale do toho se dneska nebudeme pouštět. Dneska si koukneme na pět JDM legend a ani jedna z nich nebude Supra. Na pátém místě najdeme auto, který vzniklo v podstatě jenom kvůli tomu, že v Americe vznikla velká ropná krize. A Japonci viděli velký potenciál přivést do Ameriky malý auto, který je vevnitř velký, má malý motor, je ekonomický a američany bude bavit. Nebude bavit, protože to má V8, ale protože si budou moc dovolit jít do práce a zpátky. My se ale nebudeme bavit o jen takhle, na jakém Civicu. My se budeme bavit o legendě, která měla pod kapotou motor B16B. Ten B16B. Ten, který měl ve svý době prvenství za největší výkon na atmosférický motor na 1 litr objemu. Konkrétně 116 koní na. 1 litr. Což i v dnešních měřítkách je sakra dost. A neměl jenom jeden litr, měl 1,6 litru a dělal 185 koní. Což, když nadspeme v kombinaci s váhou 1050 kg, což dává velice solidní poměr výkon váha. Bavíme se o legendárním Civicu Type R EK9. Civic šesté generace, díky kterýmu vznikly všechny další Civicy. Auto, který se proslavilo na Kanžou okruhu v Osace. Absolutní bestie, která se ani do Evropy, ani do Ameriky nikdy oficiálně nedostala. Japonci si prostě rádi nechávají to nejlepší. A tohle je opravdu jedno z nejlepších japonských aut, který můžou být. Není nejšílenější, není nejvýkonnější, ale dalo vzniknout neskutečnému kultu přestože v Evropě a v Americe nebyly b 16 p tak tam bylo spousta jiných Civiců, který si všichni stavili, protože to bylo malý, lehký, zábavný, skvělý autíčko. Samozřejmě pohon na přední kola, pětistupňová manuální převodovka a jedno z nejlegendárnějších japonských aut. A to jsme teprve na pátém místě. Na čtvrtém místě se dostaneme k něčemu sakravýmečnému. Japonsko přišlo se spoustou zajímavých věcí. Ať už se budeme bavit, že Japonsko přišlo s divnýma televizníma soutěžima, hentai, zajímavým jídlem, anebo dostalo do aut skutečně použitelný Vanklův motor. Rotačku. A o tom, jak funguje rotační motor, už jsme se bavili několikrát. A nemáme rozhodně čas se dneska bavit o tom, jak Vankl funguje. Je to úplně něco jiného než klasický spalovací motor a je to mnohem víc cool, když se vám teda neurve těstění, který na tom odchází velice rádo. Do reálného auta Wankel dostala Mazda do několika svých modelů. Wankel má ve většině případů jeden rotor. Co může být víc než motor s jedním rotorem? Motor s dvěma rotorama. A co může být víc než Wankel s dvěma rotorama? Wankel s dvěma rotorama a dvěma turbama. A ano, bavíme se o legendárním motoru 13B REF, který je spojením tohohle a objevoval se v Mazdě RX-7, která je za mě čtvrtý nejlegendárnější JDM auto vůbec, protože jednak vypadá absolutně libově. Druhak má objem 1,3 litru, dvourotorový vankl a 239 koní, což nemusí opět znít úplně moc, ale nezapomínejme na to, že je sakra lehký. Váží 1310 kg a tak i s tím, že tomu oproti ostatním autům, který v téhle době v Japonsku vycházeli, chybí nějakých 40 koní, tak to svoji váhou rozhodně dokázala dotáhnout. Je to za rokolka s 5 manuálem, která vás z nuly na 100 vystřelí za 5 sekund. Maximálku najdete omezenou na 250 km. Ale o tom tohle auto není. Jednak vizuálně je to jedno z nejgeniálnějších aut. Je to taková MX-5 na drogách. A to mě na tom hrozně baví. Je malá, neuvěřitelně malá, neuvěřitelně sexy. Ale to nejvíc, co na tom autě je, je motor. Protože je to něco úplně jiného, než cokoliv, co pod kapotou najdete. Jasně, V12 zní skvěle. Jasně, V8 s biturbem zní skvěle. Ale tenhle zvuk, tenhle zvuk prostě nikde jinde nedostanete. A pokud se bavíme o kombinaci váha, výkon, tak se pořád bavíme o tom, že tohle je rozhodně legenda. Ale nemáme úplně čas se o tom, jaká byla RX7 na závodech, jaká byla na okruzích, jaká byla v rally, přestože to je extrémně zajímavý, protože máme ještě tři auta, na který se potřebujeme dostat. A když se dostaneme k třetímu místu, tak když vám řeknu Japonsko, Japonskou minulýho tisíciletí, tak pravděpodobně neřeknete, jo, to je země supersportu. A přesto jeden supersport s motorem uprostřed z Japonska v les. Nejdřív s 3 litrovým motorem a nakonec 3,2 litrovým motorem. Bavíme se o Hondě lomeno Akuře, teda Akura, asi bych to neměl skloněvat, NSX a následně NSX Type R. Výsledných 280 koní z 3,2 litrový V6 C 32 B nebyl strop toho motoru. Zvláště protože to bylo v atmosféře. Proč to mělo 280 koní a nemělo to víc, stejně jako spoustu dalších japonských aut z téhle doby? V Japonsku totiž mezi automobilkama byla nepsaná domluva, že nebudou dělat výkonnější auta. Přestože většina aut sice mělo napsáno, že dělá 280 koní, ale v realitě dělalo mnohem víc. Honda NSX Type R má 6-stupňovou manuální převodovku. Jak jinak, v té době jste si, ježiš, Jak jinak, v té době jste si vlastní superauto ještě museli řídit sami. Náhod na zadek. A vážilo něco okolo 12,50 kg. Což z toho dělalo sakra malý mršný auto. Honda NSX tady není jenom kvůli tomu, že by byla lehká a že by byla výkonná. Je to kvůli tomu, že to je jedno z mála japonských aut, který mají motor uprostřed. Že to je v podstatě evropský recept na supersporty, udělaný v Japonsku, což přináší úplně jiný pohled na to, jak tohle auto udělat. Jak vzít ten recept a dostat to na kola. A musím říct, že Honda NSX je buď něco, co hrozně moc milujete, hrozí moc, co vám to líbí, nebo ne. Za mě je to neskutečně krásný auto. A pokud se bavíme o verzi Type R, tak to je i celkově neuvěřitelný auto. Ale opět, nemáme čas se do detailů, protože nás čekají ještě dvě sekra zajímavý auta. Asi si pamatujete takový divný film, kde se nějaká ještěrka v Japonsku pere s nějakou opicí to je něco, co si představí normální člověk, když si řekne Godzilla. Když řeknu já Godzilla, tak předpokládám, že si představíme něco, co má pod kapotou RB26DETT. Tuhle Godzilla. R32. Na druhém místě je Nissan Skyline R32. GTR, ale ne jen takhle, jaký? GTR N1. Těch se vyrobilo 63 kusů. A samozřejmě je to nadupanější, brutálnější verze normálního GTRka. Ale pokud si máme bavit o legendárním JDM, tak N1 je to auto, o kterém se chceme bavit. Stejně jako předchozí NSX, to dělalo 280 koní. Teda kluci říkali, že to dělalo 280 koní. I když se uvádí, že to úplně pravda nebyla. R32 se od předešlých aut, o kterých jsme se bavili, liší především tím, že má čtyřkolku. A ETS, která má řízení všech čtyřkol RB26 DTT tam ale pod kapotou nesedí tak nějak jako vlažně, necucá vzduch atmosférického tlaku, protože ten vzduch mu tam spou dvě ohromný turba, protože atmosféra, cel Jedno turbo, a tam dvě turba. N1 není jenom nadupanější normální verze. Postarali se o to kluci od kut, od než snizma. Je to ještě nadupanější verze, nejnadupanější verze V-Spec 2. Má to lehčí světlomety vzadu, to nemá stěrač, nemá to klimatizaci, nemá to rádio, je to auto, je to auto, které bylo postavený pro závodní skupinu N1. A tady se dostáváme k tomu, proč se R32 říká Godzilla. Říká se to proto, co udělali v Austrálii. A jestli tě zajímá, proč se R32 říká Godzilla, jestli tě zajímá příběh GTRK, tak dej vědět a můžeme o tom natočit samostatný video, protože to neskutečně zajímavý. Jak už jsem říkal, Japonci mají rádi divné věci. Taky mají rádi divný motory. A ne, na prvním místě nebude auto, který má vankl, ale bude tam auto, který má boxer. Což je motor, který používají jenom Japonci v Subaru a Němci v Porsche. Budeme se bavit o za mě nejlegendárnějším JDM, který bylo vyrobený ve 424 kusech. Protože v roce 97 přišla skupina VRC. A v roce 98 postavili auto, který mělo vzít výsledek závodního speciálu RC a dostat ho na silnice. Budeme se bavit samozřejmě o Subaru. Budeme se samozřejmě bavit o impreze. STI 22B. Nejlegendárnějším modrým autě se zlatýma kolama. Autě, který vlastnil i sám Colin McRae. A autě, který je dál než většina moderních aut. Primárně, protože vážila 1270 kg. A motor ej 22G se staral o 206 kW. Schorou náhod 280 koní. A už jsme si říkali, proč japonský auta z minulého tisíciletí měly jenom 280 koní. Tohle auto ale není jenom o výkonu. Tohle auto je o tom, co to dokáže. Jedno turbo, plochý boxer, neuvěřitelně unikátní brumlavý zvuk a za mě auto, který by jsem si z Japonska chtěl odvést já. Co na tenhle list říkáš ty? Jaký japonský auto by si z domů odvést Napiš do komentu. Souhlasíš s tím listem nebo bys to úplně přeházel? Napiš do komentu. A nezapomeň, dej odběr. A kdyby tě zajímaly příběhy těchto aut, protože každý z těch aut, o kterém jsme se bavili, má neuvěřitelný příběhy, které jsou na hodiny povídání, tak napiš do komentu. A můžeme se třeba pobavit o tom, proč se R32 říká Godzilla, proč je 22B tak legendární a co RX7 dělal na závodních tratích. A možná, možná se můžeme pobavit i o Supra, protože Supra, ačkoliv v tomhle listu není, je pořád sakra zajímavý auto.